Ahoj, děti! Na straně nadepsané H4 se nyní pustíme do třetího cvičení. A pustíme se do něj takovým způsobem, že ho vypracujete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte a vraťte se. Nyní bude důležité porovnání řešení. Držím vám palce. máte hotovo, nejdříve jste si přečetli zadání. Říkej a napiš. Řekli jste si, co je na obrázcích. Stůl, král, drak, hroch. A nyní jste slova napsali. Takže slovo stůl postupně. S, T, U, L. Dlouhé U je to uprostřed slova a tam je dlouhé U s kroužkem. Máte? Nevadí, tak to opravte. Další. Král. K, -r -a -l. Dlouhé A. Čtyři písmena. Dobře, Drak. D, r, A, k. Kontrolujete? Fajn. A poslední slovo. H, R, O, H. Tady to písmeno se vlastně skládá ze dvou. Takže to tam máte takhle. Výborně. Pokud jste zvládli, Ode mě veliká gratulace.